Tak banda, banda, no nazdarec. Prvá vražda za nami, prvá asasinácia kompletná. No, a doktore povedal, že prej mám ísť vyčilovať cecky, aj keď teraz teoreticky môžem pokecať túto s asistentkou. Takže, nechcete mi říct, co přesně se děje? Máme termín, jeden týden, nyní již jen 6 dní. Termín? Nemohu o tom mluvit. Představte si sebe na mém místě. Jsem rukojmí skupiny vědců, alespoň doufám, že jste vědci. A jsem nucen trávit celé dny v nějakém blázněném přístroji. Vy mi nechcete říct, co hledáte a proč to chcete, ale já vám mám být vděčný za to, že jsem naživu. To je pěkná blbost. Omlouvám se, ale je to tak. Co mám udělat? Zamyslím se, nevím. Třeba mi dát pár odpovědí. Nemohu. A je to tak lepší. Bezpečnější. Bezpečnější pro koho? Pro nás oba. Môžeme ešte troška vyslúchať. Z nejakého dôvodu, v tomto móde, keď hráme za borca, tak proste je to hrozne je intenzívny ten pohyb kamery, jo, ako proste chápete? Proste to je strašné, hej, z nejakého dôvodu senzitivita myši je úplne stupína v tomto móde. Za Desmonda, že? Hej, měl bych otázku, na kterou myslím, můžete odpovědět. Oč jde? Proč tam lidé hovoří, jako by byli z budoucnosti? Budoucnosti? Myslím přítomnost. Dnešek. Prostě teď. Oh, už jste si všiml, že se ve svaté zemi hovoří česky. Ano, to přesně jsem chtěl říci. Animus překládá řeč, kterou považuje za důležitou do moderní češtiny. Očekávejte pár anachronismů. Mohla bych vytvořit větší autenticitu, ale... Četl jste někdy Chaucera? Koho? Ano, nic pro vás. Koho? Koho zabilo? Můžete mi říct něco o Abstergu? Co se tu vlastně děje? Tady kromě toho, že mě drží v zajetí. Abstergo je jednou z největších farmaceutických společností na světě. Primárně se zaměřuje na antidepresiva. Tam v tom počítači jsou nějaké informace. Ale říkala jste, že nejde o testování nějaké drogy. Tak oč jde? Nelíbí se mi, kam směřujete. Lze předpokládat, že Animus na veřejnosti neprezentují? Neviděl jste propagační materiály? Můj bože, ona má smysl pro humor. Je mi líto. Jak jsem již řekla, chcete-li se dozvědět něco o společnosti, použijte počítač. Pracujeme v několika oborech. Telekomunikace jsou velice zajímavé. Okidoki, použijte počítač. Počkej, já tu mám jako k počítaču normálně jako přístup, jo. Já můžu být na internet, ty vole, kontaktovat někoho, že jsem v zajatí alebo něco. Můžu být zrovna k tomu, můžu být zrovna k šéfovmu počítaču, len tak z prdele. Tyhle, ten by nebol veľmi happy, jak dva grepy, že sa tam budem takto jako montovať, ale vyzerá to tak, že má tam na saláme, že tam nemôžem ísť. V každom prípade, banda, vítajte pri ďalšej epizóde Assassin's Creedu. Nezabudnite lajkátor, komentátor, my teda v dnešnej epizóde pôjdeme po nejakej ďalšej vraži, ale ešte predtým možno nejaké info. Ejo, takže už mi nemá čo viac povedať. Dobre, takže jednoznačne musíme ísť do izbičky. Musíme si tam pekne laškať a počkať na naši ďalší session, jo? No dobre, tak poďme na to. Dúfam, že sa nado mnou znova, keď staneme, bude stať fucking creepy doktor a očumovať ma, že yeah boy, nice bot boy. Následujúcího rána. Stávaj smrade. Půjdeme, pane Milesi, čas běží. Proste mi sem vletí a stávaj, píčo. To je čurák, ty vole. Môj bože. Kamaráde, kde máš asistentku? A to je jedno. Kde je Lucy? O tu nemějte strach, brzy se k nám připojí. Proč tohle všechno děláte, doktore? Čeho chcete dosáhnout? Díval jste se v televizi na večerní zprávy? Nikdy mě to moc nezajímalo. Tak já vám to shrnu. Na světě je neuvěřitelný chaos. Je to až k pláči. Sám jste to jistě zažil. 1000 let uplynulo od času vašeho předka a zůstali jsme stejní barbaři. Stejně hloupí. A závěr je? Pořádek, pane Milesi. Svět potřebuje pořádek. No. O to usilujeme. A k tomu nám vy pomáháte. Mám věřit tomu, že chystáte lepší zítřky? Zasraný ilumináti. Lidská rasa potřebuje vedení. Musí vědět, proč tady je, co má dělat. A my jim to řekneme.
a až pochopí, jak mají žít, bude vše lepší. Přesně tak. Lepší v čem? Skončí všechny konflikty, velké i malé. Neusilovali snad o to zabijáci? Mír ve všem? Přesně, bude lepší, když budu všetci počúvat. Dobrá. Se budu riadit podle toho, jak jim elity povedia. Časem, pane Milesi, časem vše pochopíte. Pravda, že? Na světě bude lepší. Ale na tom nesejde. Bude mě. Ukážete, kde to je. Kde je co? Omlouvám se za zpoždění. Můžeme vyrazit? Ano, můžeme. Na světě bude lepší, když budete počúvať elity, spať v podoch, žrať chrobákov a tak ďalej, masy, počúvajte tých rozumnejších, počúvajte správy a reportérov a to, čo vám hovoria elitní politici a tak. A všetko bude skvelé. Yes. To mi niečo pripomína. Well, v každom prípade, Canteras. Dobre, takže toto máme hotové, pamäťový blok, a tu máme pamäťový blok 3. Pokračovať v relácii. Odrazíte-li silný útok, bude protivník zraněn. Vedl jsi dobře, Altaire, a já věřím, že to byl pouze první z řady tvých úspěchů. To určitě. Tamir mluvil, jako by tě dobře znal. Naznačil, že mé konání má větší význam. Význam se nerodí z jednoho skutku, ale z kontextu, v němž je proveden. Z toho pak plynou následky. Je tedy něco dalšího, co bych měl vědět? Altaire, tvůj největší neúspěch vzešel z toho, že jsi věděl příliš mnoho. Nechám-li si něco pro sebe, pak jen proto, abys podruhé stejnou chybu neudělal. Rozumím. Ne, nerozumíš. A tak to zůstane, dokud neabsolvuješ svoji lekci. Nicméně jsi svedl dobře. A proto se zlepší tvé postavení a bude ti navrácena část tvé výbavy. No nekecaj. Bere do Akr nebo do Jeruzaléma. Obou městech jsou muži, který bys měl věnovat svoji pozornost. Místní zástupci ti prozradí víc o tom, co je třeba udělat. Super. Takže jo, synchronizace zvýšená, super. DNA, a čo jsme dostali nové? Krátká čepel, získaná nová schopnost likvidace, můžete si procvičit na nádvoří. To bychom mali rozhodně, protože já už si vůbec nepamätám, jak se s těmito věcami funguje. No vy jste kdo, hej? To jsou asasinky? Alebo čo? Well, to netuším, ale budu nějaké to, bude nějaký hárem tuto nášho šéfa. Radšej nebudem provokárčiť, protože by sa mohol nasrať. Znova ideme precvičovať. Altaire, zdá se, že mi žáci nedokážou pořádně... Zapáš, jak vám povedia, že chce sa precvičiť, že môže sa precvičiť. Nie, musí sa precvičiť, zmrde. OK, tak čo to teda máme nové? Když nepřitazajú, tu stiskni. Button 2 stiskni... Podržte button 1, stisněte button... Oh, já mám protiútoky! No tak, teraz to bude úplně jiný level, boys. OK, tak jsme právě vyhrali hru. Perfektní. Protože protiútoky v této hře jsou stupidně jednoduché, hej. Doslova, jakmile začne útok, tak stačí prostě zaútočit a týpek umre, hej. Protiútoky právě v Assassin's Creed hrách jsou legendárně známé tím, jaké jsou hrozně jednoduché, jo. A jak jsou prostě hrozně učené a jednoduché. A takže právě jsme získali nejsilnější schopnost ukončit výuku, ano. Ono věc je, že jsem se právě rozmýšlel, či to v této hře je, alebo není, ale ono vás to musí najprv naučit. Keď vás to naučí, hell, easy peasy. OK, tak teraz jak hovorím, teraz ten súboj bude stupidně jednoduchý, protože prakticky jediné, co budem, je bránit se a čekat na jejich útoky. A každý jeden jejich útok znamená jedna smrt, že? Prakticky teraz každý, vždycky keď zautočí, tak ten týpek, vždycky keď někdo zautočí, tak ten týpek prakticky chcípne, že jo. To je hrozně easy. Dostali jsme další bod života. To znamená, že znova jsme silnější, což je pravda, že mega skvelé. No a kam to presne máme jít? Počkej, keď se pozrieme na toto tu.
Aker a Jeruzálem. OK, takže jdeme do dalších měst. V obě dvou městech nás čeká cel, vůbec netuším, na který pojedeme. Pojedeme na to, co bude bližšie. Takže šupí to presto, znova pěkně dole. Já nevím, že se můžem nějak teleportovat, jako, alebo ne. Já myslím, že ne. Myslím, že to rychlé cestování není. Že realita je taká, že musím jít prostě znova nahopsnout na koňa a odpravit se tam. Což pravděpodobně bude strihať, protože věci, že jestli se za tu cestu nič nestane, tak prakticky se všetko viděli, jo, v té minulé epizodě, jak to cestování funguje. To se nasadnete na koňa a jdete, easy. Jole, pozerám, že tu jich je jak nasraných, kamaráde. Normálně už mají checkpointy, všetko naokolo, hej. Ty vole, to je hrozně veľa těch krížiakov. Takže vyzerá, že tam do toho Akre, jak ideme, takže to bude jako centrála možno krížiakov. Já se teda rozhodl, že pojem do Akre, keď se pozrete na mapu. Ono jako tu mapu nemám odhalenou, protože tu nemám body, tie potom spravím možno někdy za kamerou. Ale v podstatě tu byl Damašek, že jo, a já teda jsem išel touto cestou a jsem prakticky v Akre skoro. Doslova na každém kroku jsou tu sráči. Rozmýšlám, že keď už jsem takto blízko, tak by som mohl teoreticky... Ale teraz opatrne. Teraz opatrníčko, mohl by som ísť takto len klusom, no si vás snad nebudu všímať. Telavil, dobré, niečo tam trepe francúzsky, alebo čo ja viem čo. Pojem pomalšie, tak by nemal byť taký agresívny. Rozmýšľam, že tuto vyšplhám na tú vežičku, aby mi to odhalilo kus mapy, ale ono to asi nie potrebné. Ja naozaj ako tieto cesty budem... A dobre, tu je veža a tu sa ďalej ide. Naozaj tieto cesty nebudem využívať na nič iné, len na to, že prešprintujem vlajky. Tu sú veci, ktoré naozaj neplánujem robiť a žiadne vedľajšie questy sú tu, myslím, není, to je len čisto. Tá mapa toho cestovania by bola o mnohé jednoduchšia, keby sa dalo rýchlo cestovať. A ja zbytočne ako na tom koni ísť, ale hej. Dotvára to možno takto... Wow, chill boys! Boys, ale já za to nemůžem, že... the fuck is going on? Počkej, oni má za chvíli seknu z koňa! Celý pášek mi dali ukážku. Hej, vyčilujte cecky! Ale do prdele, já jich budem muset zabít, fakt že jo? OK, pojďte. Jeden. Dobré, tak jich tu pozabíjame teda, hej. Já za to nemůžem, že tam bohne na začátku... Jeden, ktorý prosím mi vrazil do koňa, hej. No poďte, kto bude ďalší? Tak, hovoríš, že tie protiútoky sú hodne OP. OK, kto bude ďalší, páni? Dobre, máme ho, sweet. Tam ten blbec drhá. Nevím, ale vyzerá tak. Se mi hlavně páči, jak tyto týpci tu celý čas pozorují a doslova jako nic nerobí s tým. Tak tam ten se vzdal nakonec. Já jsem se doslova ošel a týpek mi behol pod koně, tak čo já s tým jako asi. Strč do něj znovu. Počkat, já strčím do vás znovu, boys. Nohy, prosím. Ohrabak Anvahy. No kdo bude prvý? Jeden. Tak, druhý zlikvidovaný, sweet. Kde je další, my jsme rádi. Wow! Come on, dá protiútoky! OK, to je problém. Musím si dávat bacha. Týpci jsou docela rýchli a hlavně tam ten blbec dává protiútoky s tou helmou. Já mu musím dát zpětný protiútok. Boom! OK, tak na těch helmových se evidentně neoplatí ani útočit. Tak, čo tu máme, kamaráde? Ty v pohodě? Lezo jsem došel a vyvraždil jsem polovicu města. A jen tak brzy nebyl. Udělal jsi mi laskavost, mladý muži. Nezapomenu ti to, to mi věř. Není problém, aj na budouce, pane. Žijeme v těžkých časech. Obyvatel zachráněn a tým pádom mi to sem dalo toto tu, že jo.
A jo, vďaka tomu, že jsem ho zachránil, tak oni zase pojdu do města. A já se tam můžem znova takýmto způsobem dostat. Týpek, jak jsem se, jak to jsem došel zkontrolovat, že what the fuck, kámo? A tam hore ještě další tlupa vyvražděný. Len prídem do města a už aj prostě 10 borcov zavražděných. To nikdo neudělal, kámo. Nevím, čo tu hledáte, já jsem, my jsme len tlupa pobožných mníchov. Nic se tu neděje, pohodě, vyčilujte. Jo, ty s tými helmami jsou fakt jako nebezpečný, pozerám. Na těch si budem muset dávat bacha. Tak, opatrníčko, sweet. Jo, toto bude templárské mesto, kamaráde. Toto bude giga problém. Rozhledná. Okej, okay, dobré, můžem. Ne, ještě stále tu stráže a docela dost na tom začátku. Obávám se, že kdyby jsem teraz vypadl z tej tlupy, tak by to mohl být problém. Takže počkáme ještě chvilku, než zajdeme do města, až potom tlupu opustím. Prosím tě, pane, prosím, jen pár penízků. Sleduji vás, dávej si pod... Ne, kámo! Ty to nechápeš, jsem chudák. Ježiši, ne, ty je to krávoviny, hej! Potřebuji pomoc. Ó, já jsem úplně zabudol, že v týchto hrách jsou tyto srajdy. Neskoušej utíkat, starý muži, není kam. Akáž, mohli bychom starému mužovi helpnout. Co jsi to na nás předtím pokřikoval? Neudělal jsem nic zlého, proč to děláš? Pohane, tady zemřeš. Ten má všetkých zabit, to chcem. Easy money, friend. To byl poslední z nich? To byl poslední z nich. Další obyvatel zachráněný. Oni potom hodně helpují ty obyvatelia. Takže proč to nespravit, když vidíte? Udělal jsi mi laskavost, mladý muži. Nezapomenu ti to, to mi věř. Jo, ani s tvojimi kamarády mi to nezabudneš, chápem. Ale do prdele. Tak to jsem přišel len vyšetřit, že jo? Musím je vypadnout. A když synchronizujem 10 z úkolů, či čo? Ale to je jedno. Opětovná inicializace. Dobré, teda jsem vypadal z toho města. A někde tu máme vežu, takže tu by som mal synchronizovat, aby jsme se pozreli na nějaké moje informácie o ciele. A já nevím to, čo ten můj cíl tu reálně je, keď mám pravdu povedať. Měl k tomu nějaký důvod? Měl k tomu nějaký důvod? Oh, shit. Kámo, já jsem úplně zabudol. Že tu už jsou typci. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Ne, nemá žádné peníze, fuck off! Já jsem zabudol, že tu jsou kriplí na střechách, hej. Oh. Ok, teraz to začne být problém, boys. Dobré, ale zbavili jsme se ho. Tyto typci, jakmile vás badají, že bejáte po střechách, tak už aj po vás jdu, hej, už aj po vás střelají. Teraz to už začne být trošička ťažšie, boys. Teraz už začne být situácia ťažšia. Sa to pomaly tá obťažnosť zdvihne. Tak, ale tu môžeme teda popozerať okolie znova. Ono v tej jednotke, jak ešte nie je taký precízny ten pohyb, tak dobré. Aj ako potom v ďalších je to také troška ošemetné trošička, ale v tej jednotke je to najhoršie. Tak, máte troška problém ako týchto typkov na tých strechách sa ich zbaviť, že? Zde se to musíte naučit docela dobře hrát a tu máme nějaký rozhovor, jo? Já potřebuju peníze, pane, jsem chudák a mám hlad. Pár mincí, chci jen pár peníze. Ale daj, chudý, má rodina je nemocná a chudá. Kámo, já za to nemůžem, to jsou tvoje problémy. Tak, koho to mám naslouchat? Já tam toho týpka, že jo, zameriáváme a počúváme. Slyšel jsi o Alejnovi? Lučišník, který stráží východní křídlo? Jeho bratr dostal šípem do krku. Do krku, jo? Pochybuji, že přežije noc. Jak může na stráž, když ví, co přijde? Často bratra navštěvuje. Beru to za něj. Ale teď tam nejsi. Ne. Mám nějaké vlastní rodinné záležitosti. Tak to musí doufat, že se doktor o dezerci nedozví. Nedozví, jestli budeš držet jazyk za zuby. Neboj se. Tvé tajemství je v bezpečí. Máme prvé informácie. Někteří strážní opustili stanoviště, jo. Okay, to bychom mali vyšetřování dokončeno. No, to je asi všechno v této oblasti. To znamená, jestli chceme nějaké další možnosti,
Když chceme nějaké další informace, tak se pravda, že budeme muset pozrieť na dalších. Tam ty žebráci. Ty vole, hej, s tým mám normálně PTSD, protože ty mamrdí jsou naozaj úplně malteské. Oh, šíze, z tých je ještě viacej, jo. Oh, kam to mám jíst teraz, aby som sa dostal? No to jsem úplně nechcel zoskákat teda. Bočka, kde je ta ďalšia veža? To je až někde úplně tam hore? Tu je nějaký hrad alebo něco také? Sekundu, tak já se tam teda vyskúšam dostať. Ty vogo, to bude docela zaujímavé, ukáž. Když se chcem dostat na tuto vežu, tak to vyzerá... Oh. Co to k čertu dělá? Co to k čertu dělá? Absolutně nič, len tak chillujem. Jo, Ježíš Maria, to čo je za babky? Kriste, pane, vypadá, jak by do svojho manžela dostala za vyučenou, hej. Well, poďme hore. A tak možno ne, tam hore sa nedostanem. Kade, že by tady to byla nějaká cesta, vyzerá to tak. OK. Zmiz, žebráku. No hned to bude. Zatracený blázen musel mu přeskočit. Jo, totálně mi hrábe, hej. Tohle snažím dostat na... Kámo! Co si ten člověk myslí? Co si myslí? Nic, ani se kurde dostat hore, hej. O můj bože, počkej, ale toto není dobré. Tu není žádná... Počkej, možno, že cez to okno? Je cez to okno, keď sa dostávam preč. Jesus fucking Christ, Alter, nerob... Alter, nerob pantomimu, prosím! Jesus! Co je s ním? No dobré. Dobré, vzdávám to. Evidentně sa tam hore nedostávam. A jestli áno, tak vôbec netuším káde. Počkaj, možno, že z druhej strany. Možno, že z druhej strany by mohol byť nejaký prechod. Sekundu, vyskúšame to. Jestli Alter bude dneska... A, vyzerá to tak, že... Jesus fucking... No dobré, chill, to zvládneme. Tak, teda sem, okej, dobré. Teraz ještě o jedno vyššie, prosím, Alter. Tak, ještě kúsok. Jo, já jsem vedel, že to dokážeš, chlape. Si hore, si úplně úžasný, kálo. Som na teba fucking hrdý, tady se jde hore, po tých, po tom rebríčku. Problém je, že je tam, už to vidím, kde se tam jde. Ne, nemám nic, jak se to jej najebal, staré krávy, jej. Nemáš nějaké penízky? Jo, tyto žebráci jsou strašný. Oni nic nerobí, ale že vás otravují. Tak. Dobré, a teraz pěkně krásně hore, haleluja, našli jsme ten cestu. Nemáš tu co dělat. Odejdi. Ok, odcházám. Nemáš co dělat. Odejdi. Myslím, že je tu další, ale. On je zabiják. On je zabiják? Ne, já jsem nejist zabiják, to je píčovina. Pojď ještě jednu. Dobré, máme ho. Opětovná inicializace. Dobré. Tak nikdo další si ma nevšiml, no tam jsem nechcel úplně vlézt. Dobré, bude se dát dostať nějak hore? Jo, bude, ale po těchto okénkách. Hlavně se nezjebkať. Hlavně nech si ma nikdo další nevšimne. Já jsem vegetný. Já to vežu sa chcem dostať, pretože toto vyzerá jako taká dôležitá veža, že jo. Uzdám, že osina v prdeli sa neviem dostať. Dobré. Tak. A sweet! Jezus, já jsem úplně zabudol. V tejto hre, jako, ne že v tejto hre, ale... jako v tej jednotke, jaká je... Občas osina v prdeli sa niekam dostať, keď sa niekam chcete dostať. To ovládanie je také, že s tým docela zápasíte, jo. Dobré, máme ďalšiu rozhľadňu. Problém je, že myslím si, že táto ďalšia rozhľadňa mi nedala prakticky nič. Dobré, môžeme... Veď čo, zoberieme po ceste všetky rozhľadne. Tak, jump dole, dúfam, že mi to neubere. Opa, sweet, na druhú stranu. Tak krutý, co sem provedla. Že? Zlodeji. Jo, tam dole je někdo, aha. Hej, jsem provedla. Zdáš se mi povědomí. Čo, já jsem ti povědomí, ale hovno. Já tě naučím, ale ryslík. Já povědomí? Ne. Pojď ještě jednu, daj. Tak. Super, rychlo pokecáme s miestnou. Aby jsme si znovu získali miestných na svou stranu.
útoku se ti muži chtěli dopustit. Je dobře, že ses objevil, cizinče. Okay. Můj muž se o tvé odvaze určitě dozví. No teda, hej. Povedz svojmu chlapovi o nás. Co to popadlo? Kámo, můžeš přestat zameriavat tu ženskou, potřebujeme těla to vypadnout a rychlo. Předtím, jestli má někdo všimne. I vole, počkaj, hej. Dobré, tak, typek je dole. Si ma všiml, že jdem po dom, hajzlík jeden. Tak tu někde by mala být další veža. Ještě raz, tak, alter, preskoč, boom, sweet, to jsem chcel. No a to vyzeralo tak, že je docela... Jo, počujem tam ďalšieho nejakého obyvateľa. Tak, ešte túto väžu by som chcel spraviť. By sme si odhalili niekde ako práve v blízkosti tej našej základne. Všetko, kde je náš cieľ, ale určite na to prídeme. A hlavne, znova, musím to odhaliť, aby som zistil, či sú tu náhodou niekde svedkovia. A myslím, že žiadneho nemáme zatiaľ, bohužiaľ. Za tohle přijdeš o ruce. Co jsi provedla? No řekni! Nemáš... Co pak mi nikdo nepomůže? Za to zaplatíš. Máme jedného. Máme druhého. Ty bože, nechtěj mě rozesvat. Dobré, máme třetí než. Sweet! Hovorím, protiútoky v této hře jsou stupidně dobré. Tak. To jsem pášek celý ten dal panikář. Kdo viděl, co se tu stalo? Ty jsi mi pomohl. Nikdo neviděl, co se tu stalo. Já prostě kecáme a týpek tam, že můžete dokecat, potřebujeme někoho zavraždit. Co se tady stalo? Já vůbec netuším, hej, já jsem při tom nebol. Prisám piču, nic to se mnou nemá společné. Tak. Dobre, skúsim preskočiť na túto druhú stranu a je ďalšia rozhľadňa. Jo, rovno pri nás, ale ja tu nevidím žiadne nejaké... Ty vogo, rozhľadňa, ale nikde žiadny, ako ty. Nikde žiadny bonzáci. Zatiaľ máme len jednu stopu. Možno, že bonzáci sa tu aktuálne ukážu až potom, čo zistiť, koho mám možno zabiť, hej, to by bolo fajn. Come on, Elter, skáč. Chcem povedať Eciovi potom, ako v dvojke ide to... Lezenie je o mnoho lepšejšie, hej, nebudem klamať, že ne. Tak ešte kúsok, hlavne skáč dole, prosím ťa. Tááááák, dan. Teraz už by sme mali mať teda prístup našej tej centrále, že? Alebo ne, že prístup, tam sme mali prístup, ale myslím, ako, mali by sme tu mať. A čo je to tam, to lukostrelectvo? Vidím prvýkrát takú značku, čo to je. Úkol informátora, tichá eliminace lučišníka. Co si ten člověk myslí? Morna Saladina! Morna je holit! Morna Saladina! Dobrý den páni, mě si nevšímajte, já len prechádzam. A zase Sučilovi, počkat, to bude někde hore na streche znova? Nevím, ale je to další informátor, takže... A kde tam nevyšplháš? Wait, what? Před čím jen ten blázen utíkl? Ne, prosím, neodcházej jen tak. Počkej, jak se tam... Aby je Saladin zachránil. Prosím tě, pane, ne, žádných pár mincí nebude pre těba. Cípni. Jo, on bude hore na streche, že? To teda myslím. Or not. Tak evidentně je tu za rohom rovno. Počuvaj, že pre mňa máš. Si tady, bratře. Tvá čepel by se mi mohla hodit. Všude okolo je příliš mnoho lučišníků. OK. To mi stěžuje práci. No jasné. Zabij je všechny a já ti pomohu se šíleným doktorem. Ale nezapomeň, že... Se šíleným doktorem? Když tě objeví, vyvolají poplach a budeš to muset zkusit znovu. Ale ne. Ty chceš povedať, že má zabiť ty vole niekoľko lučišníků a to všetko steltom? V tom som není dobrý. Hráme doslova Assassin's Creed hru a já jsem není dobrý v Assassin's Creed hre. Neposlouchejte její lži. Jsou to jedovatá slova zasevající sémě pochyb. OK, jak půjdem pomáli, shiftom, že? No já myslím, nemusím jít shiftom, len nesmím jít rychlým krokom, že? Je-li vaše srdce čisté, takže abych se za něho dostal. Jistě vám odpoví.
Tak, máme jedného. Dobré, ono stačí, aby som prostě nejšel rýchlo. Stačí, aby som išel klasickou chvôdzou a som vegetný. Ma nemajú šancu všimnúť. Tak, opatrne. O, no, týpek je otočený na moju stranu, to není dobré. Ja musím počkať, než sa otočí na tú druhú stranu. Come on, otoč sa ešte raz, blbečku, šup. Ne, sem tam, to je von, čo to som potreboval, díky. A máme to. Tak, jednoduché. Tak, dobré, strel si eliminovaný, hopa, na druhou stranu. Jdeme za naším kolegom. A myslím, že on je ještě o jednu ulicu ďalej, že? Tak, tu by mal být podo mnou. Elias. Tak, čo máš pre mňa, jaké info, kamarádko môj? Práce, Altaire. Lučišníci jsou mrtví a já se mohu dát do práce. No teda. Je to rozkaz k provedení nějakých oprav v Garnierově nemocnici. Snad se ti to bude hodit. To teda. Vyšetrování získaná mapa ukazující svícny. A pacienty v pevnosti. Interesting. Cool. Vyšetrování dokončeno. No jako já můžem teda to Izodou zdát. A to by jsem asi aj mal. Ono, realita je taká, že koľkokoľvek informácií dostane, takže tak si to budeme robiť po svojom, že jo? Takže je to úplne jedno. Tak, tuto máme našu základničku, tuto máme našu bázu. Tak, ústředí zabijáků. No. Názdar, chlape. Ptáček, zpěváček mi prozradil, že se zastavíš. Jo. Muallim nařídil exekuci Garniera de Napluse. Velkopřevora maltéských rytířů? Ano. A já už se rozhodl, kdy a jak udeřím. Poděl se tedy se mnou o své vědění. Poděl se. Žije v řádovém špitálu na severozápad odsud. Prý se tam odehrávají zvěrstva. Zdá se, že náš dobrý lékař rád experimentuje na nevinných občanech. Většina z nich byla unesena z Jeruzaléma. Chytré. Opatřuje si oběti v jiném městě a tak se vyhýbá podezření zde. Ale zpátky k tomu hlavnímu. Jaký máš plán? Garnier se většinou pohybuje ve své čtvrti ve špitálu. Jen příležitostně vychází navštěvovat pacienty. Až bude na obchůzce, udeřím. Je vidět, že jsi to promýšlel. Máš mé svolení odejít. OK, tak dostali jsme pěrko a jdeme dát nějakého pana templárského doktora dole, jo. Možná tím očistíš sám sebe. Odpočiň si, dokud nebudeš připraven na misi. To teda, je. No zvedavě, jak to spravíme, protože to je v nějakém špitále, jo. A zautoč na Garnia se plně pohrouží do péče o své pacienty. Kde ho teda máme, ale? Poďme sa na to pozrieť, takže Garnier je... Ty vole, ten je... Oh, to je to miesto, kde som práve nevedel, čo za sebou, hej, jak som tam proste úplne blúdil. Takže to je nemocnica, jo. Vyzerá tak, že pacienti docela často dostávajú od pána doktora, pretože kámo, jedna mala úplne monokel, hej. Za tohle prídeš o ruce, zlodeji. Ja ťa naučím krásť. Nebesa, co to dělá? Pomozte mi máme. Niekto, pomozte mi niekto. Ty špinavý zloději, co za tohle přijdeš o ruce? Pomoc, pomozte mi, jdu, prosím. Je s tebou konec. Jeden, druhý, třetí. No pojď. Pojď, kamaráde, zaútoč. Dobre. Dalšímu obyvatelovi bylo pomohnuté. Sama bych je nezvládla. Sama bys je nezvládla, no shit, Sherlock. Kdo zabil toho člověka? Je, pokud mi to oplatíš, tak jsme kámoši. A do prdele. Kamaráde, oni jich držia. Ah, Jesus fuck. Ok, potřebuji odtiaľ to vypadnúť ideálne. Dokedy to tam tí obyvatelia držia, tak mám čas odtiaľ to vypadnúť. Ty vole, všade lučišníci, jo. Okay, možno keby som sa dostal sem. Dovnútra, tak by som za chvíľku mal byť v pohode. Zbytočné sa s nimi znova mlátiť, že? Tak, zelená, svít, môžeme vypadnúť.
Zbytočné sa s nimi mlátiť neustále. V tejto hre nemáte nejaké skúsenosti alebo niečo podobné, aby sa vám to oplatilo, že? Oh boy. Dobre, na druhú stranu, svit. A po tomto rebríčku by sme mohli ísť. Dobre, dobre, dobre. No a teraz už budeme možno uskoro u pana doktora Mengeleho, ne? Teda ešte je to docela ďaleko, hop. Podívej, co to ve jménu božím provádí? Co to provádí? Žepká mi, hej, pohoda, jazz boys, nevšímajte si ma. Drž do nej znovu. Drž do nej znovu? Jo, tam sú zase kreténi, ktorým sa dá helpnúť. No ale to už teraz není dôležité. Teraz sa musíme dostať sem nejak. Skutečne k tomu všemu má nejak opatrne ideálne. Počkaj, mám taký pocit, že títo typci ma tam ale nepustia, že jo? Dímnichu. OK, dímnichu, dobre, tí ma tam nechcú vnútri. Čiže realita je taká, že kade by som sa tam mohol dostať je... Chill, Magor! Jo, títo blbečkovci, tie sú proste agresívni. Robia problém, môžu vás sundať na zem, keď napríklad ždrháte. Ale týmto tu by som mohol pomôcť. Tak, týpek dole. Možno, že tento borec mi nejak pomôže dostať sa dovnútra. Doufám. Přesto není dobré. Jestli ne, tak budem musieť cez ten rebrík. Pospíším si domů. A jen tak brzy nevylezu. Udělal si mi laskavost, mladý muži. Nezapomenu ti to, to mi věř. Okej, dobre, pohoda, super, díky. Kdo by mohl udělat takovou věc? Jo! Pozrite sa na to. Tím, že som ho zachránil. Jo! Tak teraz môžem, podľa mňa oni pôjdu dovnútra. Zatrace, kde si? Vím, že tu niekde si. Počkaj, pozor, tam je ten pomátenec. Ten si ma ale nebude všímať, keď som medzi mníchami, chvala Bohu. A teraz tý, že som zachránil toho týpka, tak som tu sprovoznil týchto mníchov, ktorí chodia dovnútra. Samotné by ma tam nepustili, ale v celej parte nás tam pravda, že pustia. Ne, pomoc, pomoc mi! Prosím, pomoc mi! Musíš mi pomoci! What the hell? Čo sa tu deje? Wow! Kámo, jak ho tam rozmlátili? Aj, to bude pán doktoreo. Dosť méjite. Chtěl jsem zachránit pacienta, ne ho zabít. Tak. Všechno bude v pořádku. Ne. Podej ne, nedotýkej se mě, znovu ne. Zbav se strachu, jinak ti nemohu pomoci. Pomoci? Ty jsi ostatním pomáhal? Ty jim bereš duše. Já to vím, ale nemou mít nebudeš. A vládej se. Myslíš, že mi to působí potěšení? Myslíš, že ti chci ubližovat? Ale nemám na výběr. Každé laskavé slovo je klamem. Všechno je to lež a podvod. Nebude spokojen, dokud před ním všichni nepadnou na zem. Oh boy. To se neměl dělat. Zavřete ho. Budu se mu věnovat, až se postarám o ostatní. Nemůžete mě tu zavřít. Já uteču. Ne, neutečeš. Zlomte mu nohy, obě. What? Wow! Hold! Jesus! To nemáte nic lepšího na práci. To je Magor! Wow! OK. Doby, kedy Ubisoft ešte sa nebal byť brutálny, to je skvelé, hej. Tým by sme potrebovali viacej. Dobre, otázka je čo teraz? Poviem tady to ďalej, tak by to nemal byť problém, tu sú zase mníši ďalší, ale tu už len chillujú, vidím. Ty vole, problém je, že je tu príliš veľa bláznov. Je tu príliš veľa bláznov, ktorí tu robia problém. Takže sa ich budem snažiť trošička ako obehnúť.
Rozmýšlel, kolik je tu strašně, jo, těch bláznů je tu hrozně moc, který do mě v kuse narážejí, ty by ma mohli něco nepříjemně jako zničit, můj pokus. A jak se cítíš opět pohromadě? Nevím, jak se to udělá. Kde ho máme? Nebude to jednoduché, to mi můžeš věřit, jo. Pravda si tvrdě. Aha. Jako jsme všichni. Už jde po mně, čeku. Ale no tak, vyčinuj jde cecky, ty vole, už mamrdí. Děkuji. Dobré, jak se k němu ale dostat? Děkuji, že jsi mě nechal. Máme ho! Buď zbaven svého břemena. Hell yes. Ach, nyní si odpočinu, že? Jo. Nekonečný sen. Teraz si oddychni, zmrde. Ale než zavřu oči, musím vědět jednu věc. Co bude s mými dětmi? Myslíš oběti svých krutých experimentů? Budou osvobozeni a vrátí se domů. Domů? Kam domů? Do stok? Do bordelu? Do vězení, odkud jsme je vytáhli? Odvedli jste ty lidi proti jejich vůli. Ano, ale jakou oni asi měli vůli? To jsi skutečně tak naivní? Uklidníš plačící dítě jen proto, že pláče? Ale já si chci hrát s ohněm, tati. Co na to řekneš? Jak chceš? Ale pak jsi odpovědný za jeho popálení. To nejsou děti, ale dospělí muži a ženy. Možná tělem, ale nemyslí. Což je chyba, kterou jsem se snažil napravit. Přiznávám, že bez artefaktu, který byste nám ukradli, se můj postup zpomalil. Ale jsou tu rostliny, směsi a extrakty. Mé stráže jsou toho důkazem. Než jsem je našel a osvobodil ze zajetí vlastní myslí, byli to šílenci. A s mou smrtí se z nich opět stanou šílenci. Ty skutečně věříš, že jsi jim pomáhal? To není to, čemu věřím. To je to, co vím. Okidoki, takže Mr. Mengele, dole problém je, že... A problém je tento! Jojo, problém je presně fucking tento tu. Vypadně těmi sesty, mamrdí. I'm fucking out. Oh, shit, stavaj se alter. Oh, come on, zdráme. Ohyb nebo z vás budou rohošky. Ok, dobré. Na rebrík. A teraz rychlo preč. Hop, na druhou stranu. Musíme vylézt sem hore. Ty vole, jsou rovno za mojou prdelo, to není dobré. Ale do prdele, to není good. Do prdele majú ma. Ah, shit, toto je problém. To ovládanie v tejto hre je zlo. Máme, znova ma majú. Teď skúsime im vypadnúť. A jsme vnútri. Dobré. Vyzerá to tak, že jsme se dostali docela daleko. Teraz už len počká, než půjdu znova na strechy a hlavně, aby si ma nevšimli žádní lučišníci. Dobré. Dobré, možnost normálně vyběhnout odtiaľto. Teraz je najdôležitejšie, aby si ma nevšimli lučišníci a dostal se na centrálu. Tak, jednoduché. Ústředí zabijáků. Jsme na městě. Elias. Kvele. Tada. Misia kompletná. Jaké jsou novinky, Altaire? Garnier je mrtev. Měl by ses tedy vrátit do Masiafu s novinou o svém vítězství. To teda. Je tu ještě něco. Mluv tedy, nebo ti mám přečíst mysl? Co myslíš, že chtěl od těch lidí? Proč je držel v zajetí a prováděl na nich ty experimenty? Nepřísluší ti se ptát, ale jednat, Altaire. Nezáleží na tom, co chtěl anebo zkoušel. Jenom na tom, že je mrtev. Ale Garnier věřil, že těm lidem pomáhá. To jsi viděl? Ne. Co já viděl, to nebylo místo hojení.
ale bolesti a utrpení. Tak proč vedeme tento rozhovor? Já nevím, zapomeň, že jsme o tom mluvili. Už se stalo. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Tak, druhý cel dole, boys. Zabití provedeno. Vrát se k Al-Mualimovi. No dobré, a teraz máte jako presuně ďalej, alebo... Něco, přeminul rychle paměť do Masiafu, jednoznačně. No prakticky postup pri každom tom cieli bude rovnaký, že? Akurát to bude ťažšie a ťažšie a ťažšie. Máš pro mě nějaké novinky, Altaire? Garni 1 plus je mrtev. Výborně. Nemohli jsme doufat lepší výsledek. A přesto. Co? Doktor trval na tom, že jeho dílo bylo ušlechtilé a zpětně vzato ti, kteří byli v jeho zajetí, mu byli vděční. Ne všichni, ale přesto to bylo zvláštní. Jak udělal ze svých nepřátel přátele. Vůdcové mají různé způsoby, jak si získat poslušnost, a to z nich činí vůdce. Když neuspějí slova, jsou tu peníze. A řada dalších věcí. Úplatky, hrozby a jiné podvody. Jsou i rostliny, Altaire. Rostliny ze vzdálených zemí, které mohou člověka zbavit smyslu. Přinášejí takovou rozkoš, že člověka zotročí. Ajaj. Myslíš tedy, že je nadrogoval? Třeba zhašiš? Ano, odpovídalo by to tvému popisu. Rostliny. Zvláštní metoda ovládání. Naši nepřátelé mě obvinují z téhož. Příslib rájem. Myslíš si, že je to zahrada plná žen rozkoší, že vás nadroguji, jako to učinil Garnier svým zajacům a omámím vaše smysly? Neznají pravdu. A tak tomu musí i zůstat. Ale kdyby znali pravdu, kdyby věděli, že toužíme po míru. Nebáli by se nás a my bychom nad nimi ztratili moc. Jdi. Je na čase, abys pokračoval ve svém díle. Další stupeň postavení ti byl navrácen. Ajaj. Další část tvé výbavy. Čože? Co jsme dostali? Promluvíme si, až padne další. Okej, okej, čo jsem dostal zpět teraz, hej. Synchronizace DNA zvýšená. 8 bodíků už máme, skvěle. Získaná vás zbraň vrací nože. Odstrčení. Okej, můžete si procvičit na nádvoří. No dobré. V tom, dámy a páni, budeme pokračovat v ďalšej epizóde. Díky moc za sledovanie tejto. My sa uvidíme pri ďalšej epizóde Assassin's Creedu prvého. Zatiaľ sa majte krásne a príjemný zvyšok naželám. Čau, čau.